Já bych vám strašně rád představil projekt, náš nově vytvářený projekt vzdělávání v e-governmentu a propagace. Tak, už to funguje výborně, to jsem, e-government funguje, to jsem rád. Takže vlastně já bych ho rád představil, ten projekt nejdřív tak víc ze široka. Chtěl bych říct, proč jsme ho vlastně vytvářeli, co bylo naším cílem, a potom se dostanu konkrétně až k těm organizačním věcem a věcem obsahovým. My když jsme v tom roce 2016 ještě s kolegy připravovali ten projekt a říkali jsme si vlastně, co by mělo být jeho náplní, tak jsme si položili dvě základní otázky, nebo respektive jednu základní a tu druhou vedlejší. Říkali jsme si, proč budeme ten projekt vytvářet. A ptali jsme se. Samozřejmě nemyslíme si, že máme ve všem pravdu, tak to určitě není. Takže jsme se ptali jak lidí, to jest veřejnosti, tak jsme se ptali i kolegů tajemníků a kolegů z obcí a měst. A ta odpověď na to, proč, nám vzešla z těch dvou odpovědí, respektive otázek na ně. Ta první věc je nedostatek informací. Je to nedostatek kvalitních a garantovaných informací ze strany ministerstva ve vztahu k e-governmentu vůči občanům. A ta druhá, pro nás stejně zásadní, je nedostatek informací o těch našich elektronických službách, o věcech, které připravujeme, o nástrojích ve vztahu k územně samosprávným celkům. Protože už vlastně já bych navázal možná na tu debatu, která už tady probíhala před přestávkou, že ta spolupráce je zásadní a je vidět, že mnohdy třeba není taková, jaká by být měla, a my právě na to chceme reagovat. A vlastně smyslem i té dnešní konference je, aby jsme vám to nějakým způsobem ukázali na těch praktických věcech a že to, co říkáme, myslíme vážně. Tak, e-government, výborně. Tak a vlastně z těchto dvou odpovědí, které jsme dostali, jak od občanů, tak od veřejné správy územních samosprávných celků, tak nám vzešla zásadní problém. A to je nízká míra využívání těch nástrojů. A to je nejenom z pohledu občanů, ale právě i z pohledu úředníků. A to nás samozřejmě velmi mrzí, protože my se snažíme, vytváříme na ministerstvo nejenom u nás nové nástroje, nové služby, ale docházíme k závěru, že buď o nich lidé nevědí, nebo se jich bojí, anebo neví, jaké by to pro ně mohlo mít důsledky, respektive výhody. A pokud mluvím, že jsme vlastně došli k tomuto výsledku, tak jsme k němu nedošli jenom my, ale bohužel, Evropská unie vydává každý rok takový žebříček DESI, kde vlastně uvádí a hodnotí jednotlivé členské země ve vztahu k různým e-governmentním věcem. A jeden z těch bodů, podbodů, je právě využívání elektronických služeb státu. A tam se bohužel dostáváme někde do té třetí třetiny s víceméně na chvostu. A myslím si, že to není úplně zasloužené. Pokud už jsem tam měl to jedno rovná se, tak to druhé rovná se pro mě znamená o tom vlastně, o čem tady hovořím, a to je projekt vzdělávání a propagace v e-governmentu. Já si samozřejmě spolu s kolegy nekladu za cíl vyřešit celou tu situaci. To samozřejmě asi jedna naše síly a i ve vztahu dace projektu to není úplně možné, ale budeme se o to snažit a budeme se o to snažit právě ve spolupráci s vámi. A pokud už mluvím vlastně o názvu samotného projektu vzdělávání a propagace v e-governmentu, tak tady jsem se pokusil názorně vlastně ukázat dvě části. Ono by to spíš možná než rozděleně, by to mělo být takové olympijské kruhy, kde by vlastně bylo propojené jak to vzdělávání, tak propagace. Vzdělávání míří primárně na vás, kolegy, z územních samosprávných celků, a propagace primárně míří na občany. Ale samozřejmě i úředníci jsou občané, takže my určitě ty dva kruhy nerozdělujeme, ale naopak propojujeme a chceme dosáhnout toho co největšího synergického efektu. O té samotné propagaci potom poprosím kolegyni, která vlastně naše PR manažerka a vede vlastně tu část toho projektu, takže o té potom já nechám velmi rád hovořit kolegyni a já se rovnou pustím do toho vzdělávání. Nejdřív bych vám tedy velmi rád řekl něco o tom samotné, té naše myšlence, to, jak chceme ty jednotlivé kurzy propagovat a vlastně vykonávat. A ta druhá potom bude ten samotný obsah, protože si myslím, že ten obsah je pro vás, doufám, to nejdůležitější.
My jsme si dávali za cíl v tom, té části toho vzdělávání, jsme si dávali za cíl to, co je tam vlastně uvedeno. Jsou to dva základní body. Je to zvýšit znalost a orientaci úředníků v té oblasti elektronických nástrojů a služeb. A tím druhým tématem, ten pro nás jako velmi zásadním, je právě průběžně seznamovat vás, kolegy ze samosprávných celků, o tom dalším směřování. Protože už jak tady vlastně bylo hovořeno před chvílí s panem ředitelem Vokáčem, tak mnohdy dochází k tomu, že třeba my na té centrále si něco vymyslíme s pocitem toho, že by to tak asi mělo být, protože primárně vycházíme z legislativy a nějakých zkušeností, například z kontrolní nebo dozorové činnosti. Ale pak přesně se setkáme s vámi a zjistíme, že tak vždycky úplně být nemusí, a takže ta realita se může lišit od toho, co my si třeba myslíme. A právě proto je pro nás tento bod velmi zásadní a proto jsme vlastně i vytvářeli tuhletu dnešní konferenci. Obsahem, respektive vlastně těmi základními atributy toho našeho školícího kurzu bude primárně prezenční vzdělávací kurz. Ten prezenční vzdělávací kurz bude doplněn e-learningovým kurzem a současně máme naplánovány, a vlastně dnes už jste členem toho té naší skupiny, která se zabývá tím projektem, tak to je ta první konference, to je ta dnešní. A ta další konference, ta závěrečná, potom bude až za 2,5 roku, což vám samozřejmě ještě potom ukážu celý ten harmonogram toho našeho projektu. Tak, já trošku zvednu ruku, výborně. Tak, tady vlastně, co jsem už hovořil o té organizační struktuře celého toho projektu, tak my plánujeme 35 vzdělávacích běhů. A protože už jsem mluvil o tom, že chceme mít vám z obcí a krajů a měst blíž, tak jsme naplánovali celé to školení tak, že bude probíhat ve všech krajských městech. To znamená, ve všech krajích chceme, aby školení probíhaly právě v tom úzkém kontaktu. A pokud mluvím o tom úzkém kontaktu, tak je tam vlastně ten předposlední řádek a teď těch 9 účastníků. My nechceme vytvářet nějaké velké fórum, my chceme vytvářet úzkou spolupráci, takovou skoro až intimní. Já myslím, že o tom může hovořit i vlastně místo, kde dnes jsme. A těch 9 účastníků je právě proto, aby ten lektor, který možná vás bude zajímat, kdo to bude, tak budou to primárně zaměstnanci našeho odboru, protože jsme si vědomi toho, že my, kteří vlastně na tom pracujeme, na těch různých věcech, už vlastně kolegové říkali, je to projekt PMA3, životní události, projekt úplné elektronické podání, portál občana, o kterém potom tady ještě budou hovořit mý kolegové. Tak je potřeba, aby jsme o něm mluvili v té užší skupině, protože přesně jak se tady už ukázalo, jsou potřeba dotazy a na ty je potřeba čas a místo. Jak už jsem řekl, tak bude probíhat 35 vzdělávacích běhů. Chceme proškolit minimálně 300 osob. Já vím, že to číslo se nemusí zdát úplně vysoké, ale my zatím, je to vlastně taková pilotní část a my plánujeme po té, co nám to legislativa dovolí, že se posuneme dál a chceme, aby tento projekt nekončil, aby pokračoval dál, protože ta spolupráce, kterou doufáme, že začneme a bude kvalitní, tak chceme, aby neskončila. Pokud se budu mluvit nebo bavit ještě o těch dalších organizačních věcech, tak jsou to 3 všední dny, které budou po sobě. To znamená, my bychom požádali vás nebo vaše podřízené, aby si uvolnili 3 dny času a strávili tam s námi, protože v tom spojení těch 9 účastníků 3 všední dny, tak si myslíme, že právě tam by měl vzniknout okruh takových spolupracujících osob, kterého bychom využívali i těm dalším našim projektům a našim aktivitám. A jak už jsem říkal, je primárně zaměřeno na úředníky samosprávných celků, tedy krajů, obcí, měst. Já bych se posunul dál, a tak daleko zase až ne. Tak. Teď vlastně, protože, jak jsem jí říkal, akreditace nás teprve ještě čeká, takže my jsme přemýšleli nad tím, jak to nějakým způsobem vám zpříjemnit. To znamená, došli jsme k názoru, že budeme vlastně celá ta skupina, která na tom školení bude, tak bychom byli rádi, aby byla nějakým způsobem koherentní a aby samozřejmě třeba nevytvářela jenom ty pracovní kontakty, ale i nějaké osobní. Proto budeme vlastně mít ubytování v třetičkovém hotelu a už jsem mluvil o té úzké spolupráci, tak my se uvědomujeme, že zas tak úplně až úzká spolupráce mít nutně nemusí, když se samozřejmě vítáme, takže každý účastník bude mít svůj vlastní pokoj.
K tomu ubytování a vlastně pokoji tam potom ještě stravování a přichystali jsme také notebooky, aby jsme měli stejné prostředí a vlastně, aby to bylo interaktivní, to znamená, aby naši účastníci mohli být propojeni vzájemně a komunikovat i přes informační technologii. A pokud jsem mluvil o těch organizačních věcech, tak já bych se teď rád přešel k tomu obsahu toho školení. Proto si myslím, že to je to nosné, to je to, co by určitě mě a doufám, že i vás zajímá. My jsme, když jsme připravovali ten obsah toho školení, tak jsme došli takovým třem základním bodům. Tím prvním jsou moderní služby e-governmentu a jejich používání. Já potom na tom dalším slajdu potom mám ukázáno vlastně ten už konkrétní obsah toho školení, S tím, že jsem vybral právě ty moderní služby e-governmentu, protože je to, si myslím, oblast nejširší a neméně zajímavá. Ve vztahu třeba k portálu občana. Já určitě doufám, že o portálu občana už jste slyšeli. Bude o něm ještě samostatný blog. Kolega Kalina vám přednese právě o portálu občana, o napojování a té spolupráci, protože my samozřejmě víme, že nepřicházíme s nějakým novým, my víme, že vy máte své projekty, už to tady samostatně bylo i řečeno, máte už své zakázky, máte své projekty, takže víme, že nechceme tady něco stavět na zelené louce, ale jak už jsem řekl, chceme spolupracovat. Takže portál občana, to je taková vlajková loď současného e-governmentu pro nás, a ten tam právě chceme školit, chceme ukázat úředníkům, jak se používá, jak se využívá, jak vlastně třeba nejenom na jejich obci, ale jak jednotlivé občany třeba instruovat o tom, jak funguje. A ten třetí základní bod je informační gramotnost úředníků. My samozřejmě si nemyslíme, že byste byli negramotní, ale víme sami ze svých zkušeností, že je potřeba se stále zdokonalovat a držet tu úroveň. Já myslím, že o tom tady dokonce jako je vidět, že ta gramotnost někdy to nefunguje úplně. A to jsou tři základní body. A jak už jsem říkal, ty moderní služby e-government a jejich používání, tak já bych překliknul na ten slide, kde právě už mám konkrétní, takže zpátky o jednu, tak to má nějaké zpoždění. Takže, ty moderní služby e-government, to je jejich používání. My jsme vybrali ty základní body, které se vlastně týkají našeho odboru a nejenom našeho odboru. A jak je tam vidět, tak chceme se věnovat datovým schránkám, portál veřejné správy, který vlastně navazuje na aktivity projektu PMA3, a průvodci a tak dále. To bude taková ta nosná informační část toho našeho systému, kdy ten portál občana je vlastně ta část personalizovaná. Chceme řešit elektronickou identifikaci, elektronické občanky, eIDAS, pečetní podepisování. Já sám ze své vlastní zkušenosti, protože jsem právník, vím, že to není úplně jednoduchá záležitost, takže i těm obcím dost často, a já se s tím sám setkávám, je tam poměrně dost záludnosti a zákulisí, které je potřeba řešit, a myslím si, že právě je vhodné, aby jsme se i o tom bavili. Už jsem mluvil o nahrávání tady nás, takže GDPR samozřejmě bude také součástí. No a určitě nechci vynechat koncept úplného elektronického podání, o kterém jsme se tady taky svým způsobem bavili a dotkli jsme se ho, a registru práv a povinností, o kterém tady také bude blok. A pokud jsem už mluvil vlastně, a teď už se vrátím k tomu, co jsem řekl, tak my samozřejmě máme ten pilotní projekt, ten teď bude trvat 2,5 roku, a my ale nechceme skončit, protože samozřejmě to, co vytvoříme, tak chceme, aby dál přetrvávalo, aby dál fungovalo. Ta spolupráce určitě nechceme, kterou chceme nastartovat, tak ji nechceme potom přetrhnout. To znamená, na základě toho našeho vzdělávacího kurzu potom požádáme, až vlastně nám to legislativa dovolí, přičemž kolegové z odboru veřejné správy, dozoru a kontroly už na tom pracují, tak by dovolila i nám jako ministerstvu akreditovat ten kurz. Takže to jsou naše plány. A tady mám tak názorně ukázáno vlastně, jak ten náš projekt bude pracovat. To znamená, ten první objekt, tak to jsme dnešek. Začínáme ten projekt a budeme se posouvat dál. Budeme se posouvat dál tím, myslím, že v září letošního roku spustíme vzdělávací kurzy prezenční a současně e-learning. Ta poslední kapka je potom ukončení projektu, které je plánováno na únor roku 2022. Takže ty školící kurzy budou probíhat už od letošního roku, následující rok a ještě ten další asi do poloviny toho roku 2021. Ale samozřejmě uvidíme, jak se nám podaří naplňovat kurzy a jak je budeme ještě případně organizovat.
A tady je pro mě ta věc, která je zásadní. Já jsem strašně rád, že jsme se tady sešli s kolegy z obcí a krajů měst. A tady na tom slajdu bych vám chtěl představit kurzy, které už jsou naplánované a na které bych byl velmi rád, kdybyste spolupracovali, a kdybyste buď vy nebo vaši kolegové z úřadu se nám na ně přihlásili, aby jsme mohli naplňovat ten náš cíl, který už jsem tady zopakoval. My začneme ty kurzy budou v září, jak už jsem řekl, začneme v Praze, jak už jsem říkal, chceme chodit do všech krajů. To znamená, začneme naši tour v Moravskoslezském kraji, přes Královéhradecký, Plzeň, Vysočinu, Olomouc. A na konci roku se vrátíme zpátky do Prahy. S tím, že pokud budete mít zájem, tak to samozřejmě neznamená, že byste museli nebo chtěli, pokud byste chtěli být například v jiném kraji, než se kterého jste, tak samozřejmě budeme velmi rádi, neznamená to, že byste museli ve svém krajském městě zůstávat. Je to naše nabídka, kterou doufám, že využijete, aby jsme se třeba setkávali i s kolegy z různých krajů a přesně tak, jako dneska na tom poli si vyměňovali ty naše zkušenosti a názory. Já určitě tato prezentace bude potom k dispozici, takže případně nebo na mě se obrátit, můj kontakt tam ještě potom bude. Budu moc rád, když mě budete kontaktovat a přihlásíte se na náš kurz nebo řeknete vašim kolegům. A to je za mě všechno. Já se moc těším na vás, na vaše kolegy, na jednu z našich vzdělávacích kurzů a doufám, že ji budete hojně využívat, protože my v to doufáme, opravdu ta spolupráce, o které už jsem tady říkal, tak to nejsou planá slova a my myslíme vážně. A to je poslední, takže neváhejte mě kontaktovat, tady je můj mail, já vám moc krát děkuju za vaši pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy, tak já bych vás poprosil potom ještě po bloku mé kolegyně, která vám vlastně řekne tu část, která se týká té věci prezentační. Moc krát děkuju.